Filmový festival finále zahájil v předpremiéře film Jana Hřebejka Rodinný přítel z trilogie Zahradnictví. Když mi vysvětlit, co to je za chlapa, ke které z nich patří? Nikomu nepatří, je to rodinný přítel. My jsme na předpremiéře byli a podařilo se nám vyspovídat hlavní představitele. Vy už s duem Jarchovský Hřebejk spolupracujete od 90. let, co jsem dneska koukala, film z roku 1990, jestli se nemýlím. Jaká je ta dlouholetá spolupráce? Je stále vás ta dvojice něčím překvapuje? Tak jak jsme si říkali, teďka na posledním projektu, který jsme natočili s Honzou ještě po Zahradnictví, tak jsme říkali, že už jsme to asi trochu přepískli, protože začali jsme spolu točit loni v červnu a skončili jsme letos v únoru, v březnu, a to je poměrně docela dlouhá doba. Ta dlouholetá spolupráce je vlastně... Já si to snad nejvíc cením jakoby ze všeho, když lidi se na vás opakovaně obracejí s důvěrou, že jim tu jejich práci jakoby nepokazíte a že vám věří, že je nenudíte, a jako já jsem za to strašně vděčná a cítím k tomu jako obrovskou pokoru, i když se tak často nechovám, ale já před nima smekám a moc vděčím jim za strašně moc, ale jak říkám, už jsme to asi přepískli. Ještě se zeptám, letos 30. ročník festivalu finále, jak dlouhou dobu tady strávíte a pamatujete si na nějaký minulý ročníky? No, je fakt, že já trošku šidím finále, protože to je vždycky takovým termínu, kde nějak se mi to nehodilo. ale vždycky na den, dva jako se snažím sem přijet, ale to teda zítra musím pryč, ale pravděpodobně se ještě vrátím. Dobře, tak já vám děkuju a přeju hezký večer. Ahoj Samíku, tak jak tobě se líbil film, viděl jsi ho úplně poprvé? Ano, viděl jsem ho úplně poprvé a mně se teda docela líbil, ale dost jsem to nechápal. Ale myslím si, že se to povedlo, že hodně lidí se smálo a že skoro všichni slyšel jsem, že hodně lidí říkalo, že se jim to hrozně líbí. A je něco, co by si sám sobě vytknul, aby si to příště napravil? No, já bych si možná vytknul to trošku víc něco zahrát, ale teď nevím zrovna co, ale určitě něco jo, ale třeba vylepšit to, jak, no to jste asi neviděli ten film, ale jak je tam třeba scéna, když je zima, tak třeba jak jdu ven a on tam je jeden chlapeček a já jenom dělám. Tak to bych možná vylepšil. Takže pořád co zlepšovat, že jo? Hele, a co třeba kostýmy? Jak se ti nosily ty dobový kostýmy? Je lepší oblečení, co se nosí dneska, nebo to dřívější? No, tak to je docela lehká otázka a to je, že jak je to dneska, protože třeba já jsem tam měl nějaký svetr, který mě strašně škrábal, nebo jak to říct, no. Hele, a kterýho z herců jsi si nejvíc oblíbil? No, já jsem si oblíbil nejvíc Ondřeje Sokola, protože je srandovní a dělá různý švandy, no. Tak jo, my ti děkujeme, užij si večer, ahoj. Tak krásný večer, já vás vítám na festivalu finále. Vy jste film viděla dnes poprvé v předpremiéře. Ano, je to tak, já jsem se moc těšila, jsem ještě právě taková rozechvělá. A jaké jsou první dojmy? Mně se to moc líbí. Já jsem to tak samozřejmě nahlížela dneska poprvé, jsem si to tak rozebírala na ty jednotlivé složky a i jsem na to koukala očima jednotlivých těch profesí, takže se těším, že uvidím po druhý, po třetí a teprve si to pořádně vychutnám. Taky jsem viděla poprvé sebe, to je taky vždycky takový zážitek, že jo, sám sebe vidí, ale jako takovej ten prvotní, úplně spontánní zážitek je, že se mě ten film moc líbí, dotknul se mě, tak jako čistě pobavil mě místy, tak myslím si, že je to krásný film. A jak už bylo řečeno, děj předchází Pelíškům, jakou roli tam stvárňujete vy? No, já jsem si to dneska ráno probírala hlavou, ty příbuzenský poměry, já jsem vlastně prateta pana autora, pana Petra Jarchovského, jeho prateta. Dobře, tak já vám děkuju.